Životní pojištění, to zní jako těžký a neúplně veselý téma. Faktem je, že když ho uzavřete špatně, provaříte na tom pořádný ranec. Takže pozor na to, nebejt vůbec pojištěný, to je krapet vokejhák. Přitom pojistit se dobře není tak těžký. Mrkejte jak? Pravidlo číslo 1. Nikdy za žádných okolností prostě ne. Nespojujte pojištění se spořením. Za prvý, za takovýho kočkopsa zaplatíte na poplatcích mnohem víc. Poplatky za spoření v pojistce jsou jednoduše obrovský. Za druhý, pokud pojistku nedotáhnete do konce, nebo z ní nedej bože chcete vybrat, přicházíte vždy o velký ranec peněz. U smlouvy jste tedy uvázaní jako koza u vozu. Za třetí, první 2 roky nespoříme ani kačku. Jo, slyšeli jste dobře. Ani korunu. První peníze totiž patří na provizi. A tím se dostáváme k pravidlu číslo 2. Pamatujte, že čím víc prachů do pojistky cpete, tím vyšší je provize pro toho, kdo ji s vámi uzavře. Pojďme se tedy podívat, co jsou to ty provize. V naší zemi se vyplácí provize úplně ze všech smluv životního pojištění. A je šumák, kdo ji s vámi sjednal. Jestli banka, poradce, pojišťovák, sousedka nebo nejlepší kámoš z vejšky. Takže vždycky platíte. A kolik platíte? Teď se něčeho chyťte. Páč je to 160 až 200% ročního pojistného. No, bohužel spíš těch 200. Uvedu příklad. Pokud mám pojištění za litr měsíčně, provize ze založení pojistky je 24 000. A dál se provize navyšuje, jak se navyšuje platba za pojistku. Takže, když platíte 2 litry, provize je 48 000. Čím víc pojištění, tím víc provize. Takže, vy vždycky myslete na to, co je pro vás opravdu nejdůležitější. Pravidlo číslo 3. Pojistěte se jen na to, na co potřebujete. Mezi poradcema a pojišťovákama je velkou módou nastavovat pojistky na všechno možný i nemožný. No, pamatujete? Čím víc pojištění, tím víc provize. Pojišťovat byste se měli jen na ty nejdůležitější věci. Těmi jsou trvalé následky, invalidita a smrt. Ale o tom už v dalším videu, které pro vás připravujeme. Planet. Princip peněz.